No, jak už zaznělo, dnes jedná grémium sociální demokracie a já zdravím ve vysílání Lubomíra Zaorálka, místopředsedu sociální demokracie. Dobrý den. Také přeji dobrý den. Řekněte nám prosím ještě možná technická záležitost, jestli grémium stále ještě jedná nebo už dojednalo? Ne, to už skončilo před hodinou, takže to už je za námi. Takže v tuto chvíli máte rozhodnuto například o mimo jiné o tom, že bude za vás postup v jednání o církevních restitucích řešit Alena Gajdůšková, je to tak? No, my jsme se bavili jednak o tom, že by Alena Gajdůšková si vzala takovou garanci nad tím týmem expertů, který bychom nabídli a v příštím týdnu bychom, dneska jsme se bavili sice už o některých jménech, ale myslím, že v průběhu příštího týdne bychom byli schopni dát celou sestavu s paní Gajdůškovou jako tým, který bychom navrhli církvím, aby vyjednával v té věci takzvaných církevních restitucí. Včera vznikla, nebo byla dojednána tedy jakási expertní skupina, která by měla mezi sociální demokracií a církvemi, zástupci, představiteli církví, vytvořit vztah a nějakou platformu, na které budete jednat. Pane Zaorálku, dovedete si představit, že váš požadavek a to jednání té expertní skupiny může trvat déle, než by byla hotová například koaliční smlouva nebo její návrh? No, můžu si to představit a je možné také, že pokud by vznikla vláda, tak ta jednání potom převezmou třeba ministři nebo představitelé vlády. Takže to opravdu není věc, která musí nutně být hotová do koaliční smlouvy a my nevylučujeme to, že se to protáhne. Ale myslím, že v zásadě to je dobrá dohoda a my to vítáme, protože jsme si vědomi toho, že celá řada těch detailů to je dobré probrat skutečně v nějaké specializované skupině. A nám jde o to, že prostě nelze nechat restituce v té podobě, jak jsou nyní. My tam zvedáme několik velkých témat, kromě snížení těch finančních náhrad nám připadá, že ta vláda, která vznikne a doufám, že vznikne, tak bude mít jedno zásadní téma. Otázka fungování právního státu a otázka zacházení s veřejnými penězi. Pokud někdo, jakákoliv instituce pobírá státní příspěvek, finanční náhrady v rozsahu miliard, tak do budoucna by nemělo být možné, aby takovéto prostředky někdo s nimi zacházel a veřejnost neměla možnost se dovědět, jak se s nimi zachází, jak ty finanční toky jdou, jak se uzavírají smlouvy. Takže obecně si myslím, to bude velké téma pro vládu, která, jak říkám, doufám, vznikne a neměl by být nikdo vyňat z té transparentnosti a průhlednosti zacházení s penězi, zvlášť když ty peníze vycházejí od státu, jsou to veřejné peníze. To znamená, pane Zaorálku, může se tedy stát a zatím to mu vše nasvědčuje, že by vznikla koaliční smlouva nebo programové prohlášení bez těch jednotlivých konkrétních úprav? Ano, může to tak být, může tam být nebo nějaká jenom velmi obecná formulace, třeba, že se budou akceptovat ty výsledky jednání mezi církvemi nebo s církvemi a výsledek, který se dosáhne, pokud by to bylo nutné, ale může to být tak, že to vynecháme, protože se tomu budeme věnovat i pak a ta korekce a to korigování té současné podoby bude prostě věcí dalších jednání, dalších dohod. To by vám mohlo ulehčit jednání s KDU-ČSL? Nevím, to samozřejmě uvidíme, protože my budeme jednat i s KDU-ČSL o tom příští týden, ale oni v zásadě mají jasnou pozici. Oni nám řekli jasně, my nechceme reprezentovat církve, my za ně nechceme mluvit, to je věc, o které jednejte sami a přímo s nimi. My jsme to akceptovali a do těch jednání jsme se pustili. A také říkají, že ale o revizi církevních restitucí v podstatě nestojí, že je považují za uzavřené. To znamená, asi by těžko schválili nějaký návrh koaliční smlouvy, kde by byly jednotlivé úpravy už stanoveny. No, ale zároveň si myslím, že by Křesťanská lidová strana asi souhlasila s tím, když tady mluvíme o tom, že bychom chtěli, aby ty věci byly transparentní, aby byly přístupné. A zároveň oni při jednání s námi souhlasili s tím, že pokud si dojednáme s církvemi nějaké snížení, pokud bude na tom dohoda, tak oni to respektovat budou. Jako tady jsem neviděl nějaký problém. Ano. Teď mi řekněte, jestli vidíte problém v tom, co říká Andrej Babiš, předseda hnutí ANO pro Mladou frontu dnes, že pokud by sociální demokracie trvala na požadavku obsadit ministerstvo financí do takové vlády, by nešel. Tak ať si vládne sama, dokonce říká. Věděl jste o takovémto postoji Andreje Babiše? Nevím, tak já to chápu, že to je takové
bubnování před zítřejší schůzkou a já bych sám nerad něco vyhlašoval. Prostě zítra se sejdeme, budeme jednat, ale připomínám, že první budeme jednat o programových věcech. Takže než se dostaneme k nějakým jménům nebo funkcím, tak nám opravdu půjde zejména o to, abychom byli schopni se dohodnout v těch zásadních programových věcech, kde byly ještě spory. A pokud se nám toto povede, tak se ta debata může posunout dál a to jsou už třeba ty zásadní funkce politické pozice, které jsou také důležité pro prosazování politiky. Takže já bych nechtěl předbíhat, pokud není dohoda o programu, tak já bych ještě nechtěl dělat žádná vyhlášení, která se týkají těch pozic ve vládě, ve sněmovně. Na to dojde zítra a já doufám, ale nechtěl bych to komentovat. Teď je otázka, jestli právě nepředbíhal už předseda sociální demokracie Bohuslav Sobotka, který už pro Mladou frontu říká, pro funkční vládu je rozumné, aby premiér, ministr financí a ministr vnitra byli z jedné strany. To znamená, sociální demokracie stojí o ministerstvo financí. No, zřejmě ano. Tak řekněme před tou zítřejší schůzkou se vykolíkovávají a vymezují pozice. Zřejmě ano, to nezní moc přesvědčivě, ale pane místopředsedo. Co nezní přesvědčivě? Říkáte zřejmě ano, stojí nebo nestojí. To znamená, je to názor předsedy Sobotky a není to názor váš, jak tomu mám rozumět? To musí být názor, protože rozumíte, funkce ministra financí je určitě klíčová pozice, která je docela zásadní pro politickou stranu a je tady zřejmé, že tady na sebe narážejí asi, a bude to asi i u více, řekněme, pozic, ale já bych se pořád přimlouval za to, abychom nepředbíhali a abychom se přece jenom drželi toho, že ten první oříšek, který musíme rozlousknout, bude program. A teprve, když se přes ten dostaneme, tak získá váhu tady tohle, co se tady vykolíkovává dopředu. A já doufám, že na to dojde, ale ponechme ještě čas té první základní programové debatě. Já to říkám, protože to vykolíkovávají, jak vy říkáte, obě strany, včetně vašeho pana předsedy. Za jakých okolností by se například vzdala sociální demokracie takového požadavku, aby mohla vládnout i na ministerstvu financí? O tom nebudu nic říkat, protože mi to připadá, že to skutečně v této chvíli nemá cenu zvedat. Rozumím tomu, že se o tom začíná mluvit, tak to chápu, že se to myslí opravdu vážně. Pro mě je to potvrzení toho, že tu panuje silné přesvědčení, že se dostaneme i k vládě třeba zítra, což je podle mě dobrá zpráva, ale přesto bych nechtěl veřejně vyhlašovat cokoliv, pokud nevíme, že jsme skutečně v tom programu aspoň v zásadních věcech vytyčili nějaký půdorys, na kterém si řekneme, že bude platit shoda. Řekl vám předseda ČSSD na dnešním jednání grémia, jak hodnotí například prezident republiky Miloš Zeman vývoj těch jednání po volbách? Nevím, tohle by nám, že by nám nějak důkladně k tomu něco říkal, do hloubky si nevybavuji. Ta schůzka u prezidenta nebyla, pokud teda tuším, nějak dlouhá. Došlo tam k pověření. Byla tam, jak vím, teda podána informace o tom stavu jednání a zároveň, jak všichni vědí, vznikla dohoda, že se budou nějak pravidelně konat schůzky, na kterých ta informace bude pokračovat, ale nevím o tom, že by tam byla nějaká zásadní stanoviska sdělena. Jak se pokusíte na zítřejším jednání s Hnutí ANO překonat ty daňové rozpory, které máte právě s Hnutím ANO? A co ještě dalšího si přejete, aby se řešilo během toho jednání? Nejsou jenom daně na světě, takže já sice souhlasím, že ty daně, a dokonce na ty daně budeme mít připravené některé materiály, nejeden, který připravujeme pro ta jednání a které ale potom budou veřejně k dispozici. Takže to, že je dnes nenabídneme jenom proto, že chceme skutečně přinést až na tu schůzku. Ale chtěl bych připomenout, že sice já souhlasím, že získat zdroje a mluvit o rozpočtu a daně jsou podmínkou sestavování rozpočtu je důležitá věc, ale nechtěl bych, aby se myslelo, že ta debata se redukuje jenom na tohle. Mně připadá, že stejně tak důležité téma pro vládu, která vznikne, jak věřím, bude třeba otázka fungování právního státu, fungování justice. Teď přece tady došlo k politické krizi. Politické krizi, která je spojená se zneužíváním tajných služeb. Tady došlo k amnestii prezidenta, která byla podle mě naprosto skandální. Vzniklo podezření, že je tady spojení organizovaného zločinu s nejvyššími patry státu. Takže tady nejde jenom o peníze a daně. Tady jde také o fungování státu a dokonce o základní důvěryhodnost, věrohodnost institucí státu. Takže tady je přece daleko víc silných témat a neměli bychom to redukovat jenom na otázku daní. Říká místopředseda strany ČSSD Lubomír Zaorálek, který byl hostem zpravodajské 24. Děkujeme za to. Naschledanou. Také děkuji. Naschledanou.